Takže ahoj, já vás zdravím u 11. partu nahoru, sedu sám do Fritz Encounter. A čeká nás Karnak. To je tady, to jsem si to už uložil a to je docela pro mě jako docela dlouhý level. To se na to vrhne, to máme za sebou. Takže... No už ty poslední tady ty levely už budou docela jako další, tam ještě secret level. Tady nevím, jestli tam půjdu. Tady jsem taky na tom minulý secret level nebyl, teda, protože tam ten byl, tam boss, tam byl. To bylo docela těžké, tam se mi to sekalo a... Tak a tady na tom, tady do toho secret levelu se dá dostat snadno. Ale nevím, no, prostě on je strašně dlouhý, tam je prostě... Tam to je hodně dlouhý cesty a... Možná delší než tady na tom Karnaku, nevím. A nevím, jestli tam půjdu. A mohl bych tam mít jako aspoň nějaký secret level, ale pak nevím. Tak teď si zavřeli dveře, protože tam byl další secret, ale to bylo z toho minulého levelu a málo nábojů, to má docela víc, takže jdem na to. To je první. To pak. A tady je za to. Perfekt. Nahrávám v dobí, mám webku. Takže mě nějak nenaštve zase. Tady jsou nějaký ty tlačítka, protože tam tady bude výtah. Bych to mohl nastavit na na F-ko, protože nechci si mačkat Enter a tam mířit na to use. To je další, no. Tak už se dáme výtah. 24 snímků. Tak, tady, za ně. Tak. Tady, o, já potřebuju. Někdo, někdo, to ještě. Sakra. Moucha tady lítá, že ještě. Víš. Tak. Tak to je to. Dobrý, za něco se. Tak. Ej, Sirius, nebo Skorpion. Tak já se omlouvám za střih, tady někdo vyrušil. A jdem pokračovat, snad nikdo nevyruší, takže jdem na to. Kurva bojí. Tady prvě hraje jsem v jiném prostředí. Moment. Tam myš. Osoba tady je tíž látka. A jí si hraje blbě. Musím tak vydržet, no. Vyrušit mě, tyjo. Tohle mám tohle prostředí. Tohle prostředí nevadí. Nejsem to vidět. Zase nejsem vidět. No, teď trošku, ale... Bráka přišel ze školy, takže... Víte co. Možná bude vrzat stůl, protože... Ten stůl není zase tak stabilní. Teď si zapomněte jedno, teď jdu. Jak to? To je samozřejmě přišel, aha. Mám z toho zmatek, nejko. Nikdy nemá soukromí, ty vole, a... Jsem se nasadal, tak docela. To mě slyšíte, nebo i tu hru, a i mě. Takže se tam musím moc vidět, asi ne. Že tam je Sirius, ty dva. Ty chcípni, vole. To asi. Tady prostrát, to jsem viděl. Ne. To za to tady chcíš. Tak, jdem dál. Paní. V tom to je to má samý střelil jako to. Ratačák. Já nemůžu trefit, já jsem taky... Jsem taky levák, já jsem pravák, ale to je to. A tohle jsem levej teda. Tam se vezmu. Kostra tam. Kde je ta kostra, ty vole? Tady. Ty vole, pojď. A je nerada. Teď musíme jít tam, protože tady to je zasypaný, to ukážu třeba do vodláky, no. Pak zasypem, ale dívej sem. Tak, nebo ohníváci zase na to. Tak, vidíte mě, já jsem musím vždycky dívat i na tu webku, protože abych si to pohlídal všechno. Ale tak našel zatím. To je dlouhý level, takže je robot, takže... Pojď. Taky ty, jako ty. A oni vám už je to tady, vole.
boss boss to není, ale je to příčera z minulého levelu. A teda bude další, teda bude mít příbuzný, jo. Tam má dalšího, no, dalšího myslím. Za mnou ještě myslím, nebo jo, za mnou. Za mnou. Jako je to pomalý, je, prostě mi to seká, jako. Jsem si toho všiml, až teď se slyším, mi se to jako trošku gribe nebo laguje. Prostě. Dobrý, tady jdem sem, pokudem na druhou stranu. Co tady děláš, no? Ten musel, ty, ten rak, tak pojď. Když házíš rakety ty, tak i já můžu, ne? No, pojď. To je, no, můžu vyskočit. Dál. Pojď. Taky. Pak, jdeme tady. Jasný, já jsem to viděl. Tak. Hop. Takový skok, takový dobrý skok. A to asi pevno. Půjdu ještě jednou za jednu páku a to pak. Robot. Pojď. To je vesmírné vidět, ty jo. Hvězdy, ty jo. Ještě někdo tady je. Pak ne? No, tak to dáme dáme. Tak vy vidíte mě, tak tím doufám. Ty, náboje. Náboje, už se vezmu, když jsem tady přišel. Dobrý, tak to také by to bylo lepší asi, ne? No to je jedno, tím budu tady řešit. Tak. Teď se někdo objeví zase, že jo? Vím. A sníže, jo. Do toho raket, do toho granátu jsem musel zrovna přijít. Takže pojď, dobrý, pojď, taky. Hlavička, ty jo. Tam mi ubývají životy, už nemám žádnou vestu. Vestu jim někde mám. Jo, tady je, zase pět. Tady ještě náboje. A to nestačí. Jdem sem. Si potřebuje kýchnout, ty jo, a nemůžu, ty jo. Tak doufám, že to dám dokupy. Doufám, že ty videa jak spojím do, s tom Vegasu, protože stříli zase budou muset zabrat a takhle. Zase já budu muset zabrat. Tak vyus. Zasypem. A to prostě zasypem a teď se zase zpátky. To tomu, já to nevím, teď zase budou příšery. Ej, zasekl. Sirius tady, ty vole, já mu říkám Sirius, nebo jo, nevím, jestli to je Sirius, ale to prostě škorpion. Jdeme. Kdy? Hop. To ty, jej. No, to tam zapomněl, no. Kdy? Nebo jasný, že ohnivák, to už to znám. Jde. A ty mi docela bereš snímky, jako. Nevadí ti to, že by bereš FPSka. Jsou lagy. Ty, ty ohniváci to dělají, ty posekání prostě. Já jsem se občas také podíval na tu webku, jako. A ten Hulk. Hop, hop. Ví. To všechno, já jdu dál, nebudu se. Nějak je to dlouhý level, takže. Jsem chtěl. Rakety, ty vole, to je krásný, vole. Aj, ej, ej, ping-pong. Dobrý, díky za robote. Ej, nemusíš mě brát naráž do mě. No, ví. Ej. Sakra, já se nemůžu tomu myší to. Dobrý. Raketomet potřebuju. Tady, tak. Ty vole, 99 životů, kurva. A se musím uložit, jako. Blbej safe, já vím, ale to, jako, se nepočítám. Dobrý, s tím se nepočítal. Ty ještě žiješ, vole. Tak to je pluser, jako. No blázni, ne, to snad ne. Nesou. Ale blázni, ty nesnáš to úplně. Ty vole, ty si musím se dát majzla, jak něco. Kde je ten bake zase? Neslyším, ale. Kde je, ty vole? Kaš, ale chci jít pryč, jako, no, ale. Ty vole, to nedám. Tu lékárničku a vestu. Tam jde bug. Jdu tady, no, doufám, že to bude.
Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Cipni, cipni. Ty vole, ne. Tady nejsou životy nebo co? Tady jsou životy. Dobrý, 104. Dobrý. Já bojím se, bojím se. 37 nábojů, ty vole. Laserovku, jo, to jsem ještě nepoužil, myslím. To uložím zase, no to chtěl předepsat, ale... To klikem nám. To tady jako... Tady vlastně bude spát ten škorpion. No tak... Tomu ne, to už je použití nebo co? Jo. Tady jde použít nebo co? Tady je Jus. Jus. Ty je hydrovku jsem chtěl lobit. Když můžete, tak to taky trvá. No, Jus. Ještě jsem. Bude pásty, že jo? Ne, takže bude tady. Jo, to jsem potřeboval. Medírka, tyjo. Ej, co se vzali? To je jedno. 162 životů. Když něco schází, tak tady. Jo, jak krev se, nebo to už je. Není to. Tady už. Mám si svý jinou zbraní, protože jo, ale ta moje zbraně je dlouhá, jo. Tady to je. Seber to, ne ty vole. Tady nechci nic nechat, vole. Na řadu zbrojí, vole. A muzika hraje, uspávací. Jaká to je? Jo, tref se, vole. Tak jsem to všechno sebral. Nevím, jste viděli pod tu hlavu, pod tu hlavu, nebo jak to mám. Nic, ale... Přepíšu to. Ano. Tady dám na to, tady spíš si jdu, tady opatrně. Jak se to myslím dá? A to jsem nechtěl. Já to jsem chtěl. Tak jo, shiftem na to. Ale nebudu tady přece to. Tady spí, tam je klíč pod ním, takže ten potřebujeme. Tady je to. Jo, spící arach, no jo, on se jmenuje tady ten, on se jmenuje takhle vlastně. Pozor na arach, jo, nyní spí, ale jo, jako spí nikdy, vlastně může se vždy zbudit kdykoliv, no, tak to děláme taky. Tak. Půjde na druhou stranu. Asi jako musíme probudit, že jo, zabít to. Pojď. No a prostě takže 3, 2, 1, teď. A zase Randall. Takhle, lehký, no. Já na ty háře, ty vole, tak jde mi taky sere, ty vole. Asi blbý osvětlení, omlouvám se, ale prostě jsem to nečekal, že někdo přijde, ty vole. A prostě někdo přišel, no. Bych pomohl sám zapnutý, jo, mám snad, jo, snad mě slyšit a v pohodě a tak, no. Toxický blechy, ty vole. Nesmím, že to je pizzou. On to vlastně je napsaný od pizzou, ale... Tak, je další várka, jasný, blázni. Je serou nejvíc, ty vole, protože nevíte odkud... Kdykoliv přijdou a nevíte odkud přijdou a tyhle, jenom se otočíte a bum. A hodně má jakoby vysoký damage, jo. To já potřebuju tu lahvičku, děkuji. Je další lahvička, děkuji. Tak, v rotnu důkazu vůbec, tam byla krize normálně, tam, jestli jste viděli to video, nevím, jestli to bylo 15. part, nevím teď, ale prostě bylo to dvouhuždejná, tyjo. A to byl mazec, tam prostě tyjo, z 15. života jsem hned začínal. A net, já ne, ani nevím, jak jako 15, tady pastu do ní, nevím, protože to třebu. Hej, to tady si trošku kvíčil, taková člověk, tady to bude, tak, aha. Nevím, jaký pohled by bude vyhovovat, asi žádný, protože tady to prostě je tak naskriptovaný, abych neviděl moc. Dobře. Dobrý bokl. Je to taký, no. Tady jak Silentu, tady Silentu v Egyptě, vole. Kde spadl ten, vole.
ten ruský Airbus A321, nebo jak se jmenuje, to jsou tragédie tady na světě, ty vole. No to je jedno, teď spíš o hře. Tak, no pojď, kostry, ty vole, to jsou... Hop. Ok, tak, ok, no, zase, že jo. Hejbej se, vole, jestli, no tam jsou, oni jsou i neviditelní teď, takže jako průhledný, no, a tady byl pro nás. A náhodně střílím, jo, jako. Že by já do... já bude. A? Konec challenge, můžeš jít. Děkuji. To to jdu, jo, děkuji. Jdu dál, vole. To bude někdo, jo. Ne? Já půjdu sem. Tady se potřebuju, tohle. Děkuji. Jaký secret, tady je hodně secretů v tomhle levelu, opět zase. Jak to jsem přišel. Tady tudy vlastně. Tudy má. Jo, asi jo, tady. Jo, a zase další várka, ty vole. Pojď. Ten tu lahvičku, jo, ty ji nepotřebuješ, až pak jí vem. Tady se odehrál i trénink. Když jste vlastně, jako, když máte hru si sám, že, tak máte tam i trénink a odehrá se to v tomhle levelu, v tomhle díle úrovni, ale akorát, že není noc, ale je ráno, je den prostě. A teď je noc, jo, je to není trénink, ale na ostro. Pojď sem, hudíčku. Kde je ten robot, tamhle? Nestojí, več, VTV, nejak, nefunguje, nebo přestává fungovat VTV. Tak pojď, no. Tady. Tak. Tam zase to nepůjde, takže půjdeme rovnou sem, tady bude, no, uvidíte. Tak někdy znáte, že jo, teď jste měli znát. Klasiku. Ale to zase, mi se to seká, no, tak já nevím, jestli to mám nechat. Krásný koupaliště, nebo jako říct, ty vole, prostě voda, no. Na tomu říkám koupaliště, prostě, no. Už asi koupaliště není, ale... Konec ukázky. Seká se mi to. No, tady se mi to seká hodně, teda. Ta voda to dělá, ty textury, já musím si dělat, dozadu. Jsem tam něco nechal. Hej, oni vás, ne, potřebuju. Tak, jo, tak s tobou mazec svaky. Omlouvám se, já to musíte přijít, já to nemám komp. Jej, ty vole, to jsou lagy, jo, pojď, ulevím si trochu. Jej, to mám taky na bohu. Pojď. Co mám vzít a zmenit, jo. Ale to ještě jde, ještě tady, vole. Nahrám, dobrý. Nahrám, jo, dobrý. Pár minut. Tak. To asi potřebuju, já to potřebuju. Když ne, nutně to nepotřebuju, teda nutně to. Pojde. Mám skočit do té vody, abych... A udělal. Rány tady vysoko, mě jsou tam. Ah, ještě to tam. Ty je... Jo, harpie, nebo ty. A tam jestli... No, od tebe se postará, neboj se. Pojďte. To se netrefím o těch vítejcích, jo. Ne, nesekej se, nesekej. Dobrý. Taková stará hra, ty jo, na takový nižší rozlišení, to je fakt, jo. Fakt logic. Výpouklo. Tak to asi ne. Kulku zajím bych mohl ještě. Lejzrovku. Tež. No tak. Musíme to. Hej, hop, do vody. To je bestík easter egg tady od. Tady bude jako. Tady kde to teď je. A ryby, no tak to bude scházelo. Potkali jsme je vůbec, jo, potkali vlastně v tom kanálu. Cože se dosekat, jo. A tu, hej. Jseš tady. Hop, nadechnu se. Tak, vezmu náboje. Já potřebuji. Dělo taky v pohodě. Zase nej, hop. Nadechnu se zase. A krásný podnebí. Hra, dobrý. Už je to přesně. Já jen kudy jdu. Jo, tady tudy musím jít asi, jo. Tam je totiž taková růra. No, tady bude taky secret, tady ta mešita, nebo co to je, se odhrne a tam bude taková díra, tam bude cesta, no, takový kanálek. Kde byl ten secret, nebo? Já nevím, kde to bylo, já chci najít, jo, ale... Já nevím, kde to bylo, ale... S tou lagy tady to, ty vole.
je to proskoumal, ty vole. Teď nevím kudy já. Hop. Ale si to bylo, myslím, že tady. Tam je ta roura. Nepotřebuji asi, že jo, tady to jsou snímky. Tady by si měl to. Tady byla taková plošina, myslím. To tady je ta. Jo. Asi ještě nadechnu, protože tady to je, tady to bude na dlouho, tam se pozbírá zásoby a tak no, ve vzduchu tohle, tady. Jo, secret, já nevím. Je objeven. Tady lagy už asi zase tak nejsou, já jsem úplně v dole, že jo. Tady asi na nic nepotřebuju, ne? Jo, potřebuju tady to. Tohle a boje, tohle. I díky. A boje. A věčku, já potřebuju, tak jdem nahoru. Jo, to se ryby tam. Jo, potřebuji kyslíka, ryby. Ty vole, nemůžu trefit, jak si to seká tyto. Tak. No to je to všechno, ne? A tady budeme jezdit secret, vlastně ten papír nějaký. Jej. No nevím, proč tady to seká, tady to prostě textur, jo. Tady by měl být ten easter egg, nebo ne? Tady za to musí jít, myslím, nevím. Tohle se zopletu. No, zase ryby, že jo. Jinak, že jo. Ryba, zase ryba. Já nechci ty jo, nebírat. Tady to není, jo. Tady není ten... Tady to není, jo, teda. Tady to není, tak to jsem se zase spletl stranu, nebo jsem nebral asi. Jo, jak to proskoumám, sice je tady trošku, no, když ty lagy tady jsou na nehorázný, jo, ale... Ale stejně tak, jako. Jdem. Tak to asi nebylo. A já jsem si to dříve pamatoval, tyjo, tak to, jak je možný, že se nepamatuju. A tady, tady vidím obrysy, že tam to možná bude. Ještě nadechnu, hop. Tak a tady to vidíte. Zavrme. Tak. Ještě tady zpívá ta hudba. Vývojářská. Tak já si to přečtu, nebo si to můžete přečíst sami. A to jsou ty tvůrci tady to prostě, no. Jak vypadali a našel si tajný papyrus. Je to divné, ale psán je v chorvačtině, protože dělali chorvati. A překlad zní, jsme rádi, že jsi tak statečný hrdina a že tu jsi. Užij si zbytek hry. Krotým ti přeje hodně štěstí. Pár historických dat. Krotým byl malý vydavatelský tým hry zvané Sedusam. Podle tebe na začátku 3. tisíciletí, tak později po mnoha potížích, nebo co, tady to je blbá ta, no, diakritika, nebo tady místo, že je N háčkem, no, potížích a vychází ze Sedusam. 15. mental nebo něco, vrací úder opět, který se odehrá pouze v jeskyních, temných místech a klaustrofobních gotických dunger, tyhle to jsou slova, a stal se nejprodávanější hrou kolem 387 milionů kopií. Nevím, nevím máli to něco společného s tím úkolem, pravděpodobně, že pravděpodobně ne, ty vole. A už taky neumím číst, takže pokračuj. No, děkuji. Takže jsme si tady našli to, vývojářský ten, easter egg. A teď jde na druhou stranu vlastně. Jo, tady to, jo, to bude tady vlastně. Ty jo, já hrál na stejně na minutu na webci, ty jo, to je. Jak nahrál, ty jak dlouze, ty jo. To dlouhý je levno, je to, ty vole. Tak půjdu takovou rouru, tam bude další ryby. Tak. Pojď. Takový... Taková růda tady, jo. Ale tady jsou, i za mnou jsou, já vím. Nebo ne, za mnou nejsou, nebo? To jedno, jdu dál. Tak já to na nějaký secret asi kašlu, že tamhle jsou letaní, to ne. To se můžete najít na internetu, ale já bych je rád jakoby objevil, ale je to dlouhý level, prostě já nechci se zdržovat, no, prostě takhle. Taky andělíček, nebo co to bylo, nevím, co to bylo, jo. Taký element. Tady je škorpion, no to je.
Ale nahoře je tlačítko, nebo co tam, ne, to je asi ten, jakoby si, ne, to světlo, nebo co. Takže jdem dál, render bude trvat, jo. A tam je srdcadlo, který se seká, že jo, protože tam je to, že jo. Analýzing, nějaký, to je celá portál, vlastně portál. A tam budu muset mít, jo. Tady já jsem si jenom všechno objevil, tohle potřebuju zatím. Budu to potřebovat, až budu mít málo životu, ale to už sem nepůjdu přece, že jo, tady brnění ještě jedna. To nepotřebuji taky. Nevím proč, mohl bych si ho navýšit rakety nebo to. Nepotřebuju, spíš potřebuju to jakoby ty náboje do rotačáku a no, nevím si tady to koukám. Aha. No pojďte, jo. To asi tak nebude. Akorát jsem trefil, ale to bude jenom jedna. Tady je příšer mnoho, já nevím, na všechny se dostane prostě. Hej. Tady se to seká, no, tady, to by starší, že to tady seká, no. Hapo, ten tigr nebo to tam. Jež, tady ty lítající, ty vole, jde to. Kde seš ty vole, tady se. Ale nemůžu si dělat nic tam. Typně, vole. Tak. Taky málo labu, tady mi dochází náboje, tady ty krizi, tady mám nějaký krizi. No ty vole. To mi dochází náboje, já si chci šetřit, jo. To už. Vybavení, ty vole. Dobrý, já musím utíkat, vole. Taky spěchám, ty vole, tady vybavení zase. Pojď, kde se, ty vole. No pojď, ty cípni, vole. Ty vole, já se netrfím, vole. Hop. Dobrý, na cudky seš. Dobrý, to potřebuji. Děkuji. Masiba, díky. Jdem dál. Nebo já se překvapení, co tady bude. Je za mnou robot, to za mnou je robada. To je robot. Pojď. Pojď, jo, jsem se trefil nebo co. Já vím, že jsem pár věcí by nechal, ale já se spěchám. Tak si tady zdržovat, jestli to je hrozně dlouhý, tenhle kolo taky. Jdem dál. Srát na tyhle píšery, mentály nebo co. Tady to se auta slyším venku, ty vole. A vlastně, že tady další tady ohnivá, který tady scházel, tady je Sirius. Masakr. Pojď. Cípně ne. Taky vole. Tohle zbraní ho fakt zabiješ ho, ale za dlouho. Yeah. Blázně ještě ty vole. Kamikaze vole. Víš tady má ty příbuzem sloty. Ty vole. Ještě nás čeká toho hodně. Ještě blázně. 69, to je magický, to je taky dobrý číslo. No, to je jedno. Jdem dál. Další vítem. Další. Chci. Chci chcípl. Chcípl ještě teď. Chci chcípla teda. To je žena. Ne. Už. Muži jsou tady ty, ale jsou do fialova. To tak tomu je potěž pán Bůh. Tady tyhle samý lagy, protože tady je voda, no. Jako některé části se sekají, no, já na to kašlu, nebudu chodit do vody, když tam taky něco je, ale za to nemusím chodit. Ne? Tohle. Tento. Co je tady ještě? Lékárnička, jestli to nepotřebujete. Tento. Naš. Já potřebuju. Tohle hlavně potřebuju. To jsem chtěl. To se bude hodit a jdem napřed. Tak. Co si to nebudu asi ukládat, ale půjdem dál. Ty se na to docela v pohodě. Ty budete podezřívat ticho, já vím, tady to píšou. Je tu velké ticho, no, protože nás čeká docela takový minimal, takový boss, ale... No, boss to vlastně bude, no. Na život to bude. A opět si připomeneme tu oázu, jak jsme byli v té oáze, no. To zabiju, to je prostě taky, tady jsem pár jich tady, no, tak to... A v pohodě, jenom zabiju, no, prostě, no, tak to, co?
Aha, životy, já vím, já jsem to viděl, já vím, jakože prostě jsem nad ní, prostě zabiju jednu a je to v pohodě, ale prostě tady zase jsou přemnožený, že no. Takhle se podíval, tak no, oni půjdou za mnou, jak debilové, že zase mi to bude snižovat výkon, takže se otočím jasný, dneska zkresli, ne, počkejte, tam mám lepší nápad. Tak, hrnete se tam všechny, takže jde to výkon nějak, jako, ještě, tak pojď. Blask, blask. To bylo úplně nejlepší, jo. A půlka jich, takže toho životu trošku byla, no. Ta půlka vlastně, kousek jich byla, no. Potom to bude ještě jedna várka, ale to už nebude na životy, ale bude to taky jedna várka. Červený, tak. Hop. Je to. To fuck. Já vím, že ze všech stran, ale... No, ty zase 8 minut máme pocit, jo. No, to ještě rozdělený tady to, takže pozor na to. Dobrý, skončili a teď bude další várka. Ještě vybavení nějaký. Lávička nový. 71, ty jo. Nabuju. A? Přesně. Ale i z druhé strany, takže pojďte. Ty vole, to jako opatrný, jako já nemám moc životů. Vítej, no. Takový jatka tady. No a pojďte. Pojďte. To jsem zrovna tam skočil jako debil, jako sembervrach nějaký, dobrý. Přežili, teď bude ještě něco další. Pojďte, vole. Pojďte. No, kouší, ale opatrně jako jo, a já nemám životy na rozdávání. Ty vole, to je červený, obraz červený. Red screen. No tref se, ne? No, vybou, myslím, že ještě jedný, ne? Nebo ne? Asi jo, že jo. No, to pak. Jo, tohle to musím nalákat. Dobrý, a přežil. Dobrý. Tak, jdem sem to. Je taky bude docela dlouhý, je to pasáž. Nebo secrety, tady secret, ale na druhé straně ještě secret. Tohle, ta jeskínka malinká. Mare, to jsem do toho vlítl, těma. Je to odsud se respawnuje, to tam. Hej. Ty já se nemůžu trefit? Dobrý, hej. Mám už náboje vlastně dobrý. Náboje mám. Já se nechám zranit, nebo zabít. Vlastně je ty vole, odkud se berete, odkud zadu nebo tady hned u chodníku, nebo co to je. Já nevím ty vole, to je random normálně. Hej. To je pak dobrý. Dobrý. No, tak to je. A nemám čas, už nahrám, a plus další, ta předchozí část, když jsem to musel stopnout, tak taky jo. Ty vole, tam. Já vím, že jsou ze všech stran, ale... Hop. Ne, jsi tě leknul. To se ještě... je secret. Ano, a ještě na druhé straně. Tak jsem sebral. Vidí, nejde. Dobrý, to nepotřebuji. Ještě. Kosty, jo, hlasný. No, ty vole, myš se otáčí tady to. Teď za mnou ještě děkuji, jo. Tak jo. Bohu harpě za chuku, určitě, na to vím, jo. Tak já procházel. Je. Chci do toho být, tak je. Další secret, ten tady teď jdu, že? To je asi ty obrysy, nebo? Ne? Teď si to zase plet, nebo? Tak rád jsem byl, to Esko taky, Esko taky byl byl, co? Moj, ten to, já mi potřebuji to, tak ty vole, jo už potřebuješ, ale to bylo. Tak to teď, další pány, mám. A tady,
Já se schovám, ty vole, teda. Protože to nejde. Má to ještě jiný odemknutý, aha. Tady, zase tyhle ty, dva. Pojď. Vybavení, děkuji. Dobrý, dobrý. Mám, dobrý. No, to nemusí tam chodit, no. Jeď, mada. Ty jsi tady scházel, já jsem to viděl, no. Vlastně to je trošku níž, protože já nestačím zamířit, ale. Když se to nesekáte v pohodě, zatím si to nestěžu. Zatím, ale ty se přehřívá. Dobrý, další várka, jo. No co ještě? Tady další, jo. Další várka. Pojď to jo, když se dochází náboje, ty vole. Pojď to jo, to. To tady, ze všech stran, ty jo. No, tam zase nemá náboje, laserovku, vystřídá to laserovka. Jo, víš. Je rychlá, takže stří je rychlá, takže jež, kterou zahrám přes půl hodiny, ty jo. Plus na další část, takže to bude půl hodiny, ty jo. Já nechci, jako. Je pomalý render a pomalý upload a pomalý zpracovat. Ježiš, ty. Jednou, ale. Armor, dobrý. No, si když jsem asi neodemku, to je jedno. Tak na to. Dobrý. To odemknutý nebo ještě něco. Ještě něco. Vlastně, že ještě něco čekáte. Jo, secret, už byl asi odemknutý. Dobrý, pro něj. Tady, ty obry zase, tam se hrát řek. Co hrát? Srdíčko, přesně. Super, jo. Secret hrát. No a co ty, jo, robotě. Vidíš, srandu, ne? Takže ti bíci je, ty vole. To je bero, jo, tady. Kolik robotů, ty vole. Já se radu, jo. Je, typu, ou, oh, dělo, to bych říkal. Dobrý, ty vole. Podař. Ty jsi nechcípl, ty vole. Pozdě, radu, ne. Jste přemnožení. Na všechny se dostane. Pojď. Tady ještě ty vole. Máme z té strany. Bych cíplos, ale... Ještě někdo ty vole. No. Máme ještě ty vole. Pojď. Dobrý, tak mi to hrává, 30. 6 minut, tyhle. Ještě tyhle, jednou textury tady. No, potřebuji náboje tady. To se všechno, no. Ne, to není, že? Ach jo, ty vole. To je dlouhý, ty vole. Dobrý, to jsem sebral. Jel, sebral jsem, jak tam byl obsadný. Je to otevřený, není to otevřený, tyhle. Sakra. A spěchám. Jo, už je to otevřený, jo. Jo, vlastně dáme ten element, tak se... Je to otevřený, tam nedáme element, tak se sebrali v minulým kole, ale já pořád o něj nic nevím, takže... Že jo? Tak to se zavřelo. Tak. A už by se rozloučil. Ještě nechám ten... Ten, jak položíme ten element, já nevím... To asi se dozvíme v příštím levelu možná. V tom... nevím, jak se to bude dát. Ten příští level, ale... Asi to možná dozvíme. Krásně. Září, pět spití. Dveře do vhoda, nás nebude čekat další souboj nějaký. Asi se to laguje. Jo.
Já jsem se to zavřelo. Doufám, že nebude nějaký souboj, protože někdy se stává, že tam budou se kostry, ale nevím, jak se to je na obtížnost nebo tak nebo jak. Vypadá to, že asi nic bude. Nebo ne? Ne, dobrý. Takže jo, tohle byl asi 11. díl, myslím, doufám. Zase zapomněl, takže jo, pokud se ti video líbilo, ohodnoť video lajkem, pokud se ti video nelíbilo, napiš proč, napiš nějaký komentář, aby se přidal k odběru, budeš video i sdílet a tak dále, no. Takže já bych se fakt rozloučil a zatím ahoj.